Přeji vám krásné sobotní ráno. Dneska jsem se s bratrem vydal tady úplně na nové místo. Nedaleko bydliště, kde bydlím, ale vůbec jsem nečekal, že takové místo může být. Jmenuje se to Zikmundov, je to tady nedaleko Lukova. A je to moc pěkné místo, protože máme tady kolem sebe skály. Máme tady hodně zajímavé kopce kolem. Po pravé straně tady máme obec Lukov, takže a dneska docela i pěkná obloha. Sice počasí hlásilo, že má být úplně bez mráčků, což za mnou se děje, tam vůbec nic není, ale tady přede mnou, co mám před sebou, tak to je moc pěkná obloha. Hezké. Takže teď tady připravuju jednu fotku za druhou, jelikož mi to dělá pěkné barvy. Takže mám tady připravenou zajímavou kompozici, kdy tady po pravé straně mám tady zajímavou tady ten kamenný útvar a napojuje se tady další kamenný útvar, tady je pařez, tady někdo dělá ohýnek, tak doufáme, že to nebude moc vidět, ale tady je pařec a tady nám to krásně napojuje, ten jeho tady kořen toho pařezu, nám potom tady napojuje tuhle část skály s touhle spodní částí skály. Moc pěkně se nám tady líbí s bratrem tady ta kytka, akorát která tady vychází přímo z té skály. Akorát hodně docela fouká, takže se hýbe, tak je to docela problematické to mít ostré, takže se snažím trošku i zakomponovat nebo udělat expozici tak, abych měl co nejostřejší tady tu kytku. Takže zvyšu ISO, zase budu kombinovat nějak pár fotek dohromady. A tady po levé straně mám vlastně tady zajímavý kopec. Takže mi to vlastně jde takhle diagonálně z pravé strany, tady tak do té levé strany. Tady vzadu je část obce. Tam jsou nějaké baráčky a ta obloha je velice zajímavá, akorát, že tady v tom videu to asi nepůjde vidět. Jednoduchá kompozice. Tady zaostřuju přímo na tu kytku, tak abych měl ostré jak popředí, tak i to pozadí. S tím, že tady tu skálu mám před sebou asi, dalo by se říct, metr, metr a půl. Takže když ostřím na tady tu kytku, na tady tu část té skály, tak ta hloubka ostrosti by měla být dostatečná na to, abych měl všechno ostré. Když jsem na místě pro klid duše udělal expoziční bracketing, tak i tak jsem musel si vybrat pouze podexponovanou fotografii, protože ty zbývající dvě byly hodně neostré. Jak foukal vítr, tak ty květy na tom kameni byly neostré, takže jsem si musel vybrat tu podexponovanou. A hodně jsem byl překvapený tím, že jak jsem vytahoval to světlo v těch stínech, tak jsem tam nenašel téměř žádný šum a ta fotka dopadla velice dobře. Ještě jsem se rozhodl jít s fotoaparátem výš, abych dal víc prostoru té krajině kolem. Tahle fotka taky dopadla velice pěkně. Napište mi do komentářů, která z těchto dvou fotek se vám líbí víc. Když mám kamen víc v popředí, anebo když jsem dal větší prostor té krajině. Takže posunuli jsme se trošku blíž tady té kytce, která trčí přímo tady z těch dvou balvanů, mezi těma balvany. A musím tady rychle udělat nějakou pěknou fotku, protože mi to tak teď, jak vyšlo slunko spoza mraku a tam spoza toho kopce, tak mi to tady krásně osvítilo tady ty zadní kopce. A navíc mám ještě hodně dramatickou oblohu, takže rychle musím udělat tady fotku. Ještě mi to tady krásně osvícuje ty z boku tady tu květenu. Takže
To jsou úplně ideální podmínky teďkom. Máme boční světlo, krásně mi to osvícuje kopce a krásně mi to osvícuje tady tu květenu. A ještě mám zajímavou kompozici. Já vám to hned ukážu, protože mi tady furt něco hryže. A podívám se, jestli to mám ostré, protože to je asi to nejdůležitější, co teďkom řeším, jelikož jak fouká, tak mi tady ty květiny tady vepředu docela se hýbou, takže je to problematické v tom, že bych ty kytky mohl mít neostré. Což musím teďkom dělat jednu fotku za druhou, abych získal ten správný moment, kdy se to vůbec nehýbe. Teďkom ten správný moment je, teď se to hýbe trošku, ale tím, že už ten čas je vyšší, jelikož už svítí slunko, takže by to mohlo být zajímavé. Jsem trošku opatrně, jsem tady na takové tenké skalce, pak je za mnou pád dolů, takže opatrnost je nejdůležitější. Takže pojďme se blíže podívat na tu kompozici. Tady vidíte, že mám tady dvě tady ty dva balvany a mezi tím mi vede vlastně tady taková spára, ze které rostou vlastně tady ty zajímavé růžovo nafialovělé kytky. A tady vzadu mám vlastně ty kopce a velice dramatickou oblohu. Na co si musím dávat velký pozor, tak hlavně tady ty kytky, aby mi nezasahovaly tady do té oblohy. Snažím se, aby byly vlastně, abych je zakomponoval tak, aby byly tady v té zadní části tady toho kopce. Aby to nezasahovalo do té oblohy, protože bych zaprvé ztratil jak ten kontrast, nebo tu barvu těch kytek, tak i ten kontrast mezi tím popředím a tím pozadím. Což mi vidíte, jak vidíte, tak je to krásná barva světla oproti té tmavé vzadu. Když bych ty kytky dal tady navrch, tak by to kompozičně nevypadalo dobře. A za druhé bych úplně ztratil tu barvu. Takže je důležité i nad tímhle přemýšlet. A než zmáčkneme spoušť a než vyfotíme, tak popřemýšlet, zdali ta kompozice je dobrá. Jestli mi něco nepřesahuje horizont, co by tam nemělo. A nebo jestli, když už ano, tak jestli to nespůsobí to, že bychom něco ztratili, nějakou zajímavou barvu, nebo že by se to v té světlé části ztratilo. Tak sluníčko nám zalezlo, tak doufáme, že ty fotky, které jsem tady udělal, takže budou zajímavé a že to vyjde. Tu se snažím tak zaostřit přímo na ty kytky a druhá fotka jsem zaostřil tady na ten kopec. Uvidíme, jestli když jsem zaostřil na ty kytky, tak se obávám, že ten kopec vzadu bude trošku rozostřený. Ale předpokládám, že když jsem zaostřil na ten kopec, tak ty kytky by mohly být ostré. Takže tady na tom, právě na tady tom displeji, to úplně přesně nejde vidět. Takže radši je lepší udělat dvě fotky a potom doma v počítači se podívat a přesvědčit se, jestli to bude v pořádku. Kdyby nefoukalo a ty kytky by byly rovné, vůbec by se nějak nehýbaly, tak bych neměl problém s tím, abych to potom v počítači potom udělal focus stacking. Ale tím, že se hýbou, tak nejsem schopen tady tohle udělat. Trošku jsem se obával, jestli se mi podaří dosáhnout plného zaostření od popředí až po pozadí. A myslím, že to dopadlo velice dobře. U obou fotek, které jsem udělal, když jsem zaostřil na tu kytku, tak i to pozadí bylo ostré. A když jsem zaostřil do nekonečna, tak se mi podařilo to, že i ta kytka byla ostrá. Takže myslím si, že tahle fotka dopadla pěkně. Jakmile vysvítlo slunko zpoza mraku, tak jsem okamžitě přehodil fotoaparát na horizontální polohu a
ta fotka je super. No, během chvilky všechno drama odešlo. Mraky, které tam byly na těch skaliskách, tak prostě z ničeho nic byly odfoukané a byly pryč. Takže jsme se s bratrem rozhodli, že půjdeme zpátky. Půjdeme zpátky tam, kde máme zaparkované auto. A tam je zase nějaký potok, tak půjdeme kolem něho a podíváme se na nějaké, jestli tam jsou nějaké splávky, nějaké kaskády. Ale teď jsme tady ještě zavítali, tady jsme narazili na jednu skálu, která tady po cestě k autu byla, nebo je, stojí tady. A šli jsme se k ní podívat a bratr tady našel zajímavé místo. A já vám za chvilku ukážu kompozici, kterou tady mám. Je tady docela ta skála pokrytá mechem zeleným. Je tady pod tou skálou je tady strom, který je taky krásně pokrytý mechem. A celá vlastně ta část pod tou skálou je taková hodně zelená, hodně pokrytá mechem. Takže my jsme toho využili. Ten strom taky vypadá docela zajímavě, on se tam trošku tak nějak rozvětvuje. A ještě co jsme udělali, tak nám do toho svítí pěkně sluníčko. A tak jsem udělal fotku, takže to slunko jsem tam zahrnul, dal jsem ho do zlatého řezu, do levé horní části. A vypadá to velice zajímavě, uvidíme, jestli ta fotka vyjde, bude pěkná. Hnedkom, jak bratr tady skončí, tak si to tam nastavím a ukážeme si tu kompozici. Takže pojďme se na to podívat. Teď je otázka, jestli jsem tu kompozici správně trefil. Ale to nevadí, pro tu ilustraci to bude dostačující. Vidíte, že tady mám tady po pravé straně tady skalisko, které je hodně pokryté mechem. Tady mám strom, který se tady rozvětvuje. Akorát ono to jsme v takovém zajímavém úhlu, že to rozvětvení není úplně takové to ideální, ale vypadá to docela pěkně. A tady vidíte, že používám tady ten kořen, který mě vede přesně k tomu stromu. Dalo by se říct hlavní subjekt této fotky. Tady po levé straně, ono to tady není vidět, ale tady někde je sluníčko. Takže to jsem někdy zakomponoval tady do toho zlatého řezu. Takže mi to krásně doplňuje potom tu fotografii. Vidíte, že mám na vertikální polohu ten fotoaparát, to abych tam docílil toho, abych měl jak tady ty kořeny ve spodu, tak i dostatečnou část tady toho stromu a tady těch skalisek, abych tam hlavně i dostal vlastně to sluníčko. Zaostřil jsem přímo tady na ten strom a tím, že ten fotoaparát mám asi metr a půl od toho popředí, tak opět by to mělo být pěkně ostré od popředí až po to pozadí. Jednoduchá fotka, jednoduchá kompozice. Pojďme na to. Z této fotky mám fakt velkou radost, protože se mi podařilo zase udělat nějakou pěknou fotku z lesní fotografie. A většinou ty lesy jsou docela hodně chaotické. A tady jsme našli místo, které je pěkně čisté. A ještě jak jsme do toho zakomponovali to sluníčko, tak ta fotka vyšla velice pěkně. Moc se mi to líbí. Super pěkná fotka. Líbí se vám moje fotografie a chtěli byste nějakou? Já jsem se rozhodl, že každý měsíc vyberu jednu fotografii z natáčení a poskytnu vám ji úplně zdarma. Stačí na webové stránky buymeacoffee.com/martinpeterka nebo můžete kliknout na odkaz, který je v popisu videa a můžete si stáhnout tuhle fotografii větrného mlýna z Jalubí v plném rozlišení ve formátu JPEG úplně zdarma. Pokud byste mě však chtěli podpořit,
dalším vývoji, tak do políčka částky můžete zvolit jakoukoliv sumu, kterou mi pošlete a podpoříte tak další rozvoj mého YouTube kanálu. Mockrát děkuji za podporu. Už se budeme pomaličku loučit. S bratrem jsme se dneska vydali úplně na nové lokality, kde jsme předtím nebyli. Je to velice zajímavé, co tady kolem je nádherného, jaké místa, kde jsme ještě vůbec nebyli, co se tady se dá objevit. Je to super. Já miluju fotografii, protože jsem objevil tolik míst, že by se mi to normálně ani nepovedlo. Ale pro dnešek už se s vámi budu loučit a budu se zase těšit někdy příště. Čau.